Protože to vypadlo úplně celý, vole. Už jsme zjistili, kde je ta, kde je ta podložka vlastně. Co jsi ty kolasu? Nebo to zkus. Počkej, já to vezmu. Prdele! Nevrne. Takže kluci, malé servisní okýnko, nebo spíš damage report z víkendu, takže píchlý kolo, klasička, to už je úplně klasička teďka. A přestala fungovat přívěra, vůbec nevíme proč, ještě jako v lese jsme to tam, na pojezdu jsme to prostě v lese ještě rozdělali a bylo povolený vlastně, no to vám pak ukážu, co tam bylo povolený, ale prostě bylo to povolený, dotáhli jsme to, bylo to jakýsi zaseklý, ale furt to nejelo, takže se na to dneska mrknem a já jdu teďka tady ještě vyměnit kolo a pak se mrknem ještě na tu přívěru, no. Sám se zvědavej, co s tím jako bude, protože zatím tam nevypadá nic tam nevypadalo nějak jako, že by bylo v hajzlu nebo rozbitý nebo něco, takže tak, no. Tak, už. A je venku. Takovýhle prase tam bylo už. Šup. Žádná věda. Šup. A tak. Takže dušu mám venku. Lupnu tam novou. No ani co své merch nemáš. To nemám, no. Co jako, vole? Co v práci, vole? A je to. Mám tě, hajzle, vidím to. MXGP mechanik. Na prvázka. Na prváska. To se jen tak nevidí. Já tady natáčím, že tady montuju motorky. Počkej, pusto. Sedu na to, počkej. No to tady na stativ. A je to tam. A je to. To je špinavej. Tam. Takže kolo je ready. Se podíváme na to nadělení. Matilda Pova. Placená spolupráce. Ne. Tak problém byl asi zde. Počkej, já to musím nasvítit, pane, tam nejde nic vidět. Parkside, ten nesklame nikdy. Ten podle mě pojede. No jasný. Nebo tady mám ještě toho čtvereček. Dívej tady ten. No tak tohle se tam stalo, hoši. Přívěra ale tečet prostě, no. To napadalo zase do toho víka, ale všechno, že? No, já si myslím, že tam se sekl ten šroubek a proto mě šla i řadit. Máš taká pičotá, vole. Co? Řadička. Jak seká? Ty vole, takže dělá tady to víko. Bylo jasno, tak šroubek, který tady vlastně vypadl, tak tady tou dírkou spadl dolů do NG nosu, takže tak, no. Že vole, jako, no, může to asi něco udělat, ale si myslím, že ten šroubek je měkkej prostě. Oproti, je měkkej, kámo, on na to nemá. No uvidíme, no, musíme udělat ještě ten kryt pod motor, vypustit vodu, olej a pak se tam podíváme, no. Ty tam máš i chladičko, jako ty jsi tak pečlivý člověk. No, zaseknutý. Diváci čekají, vem to sikovkama. Ukáž, to udělám osvětlení. To je studiový světlo. Takový hodně... Ty vole, to světlo dostalo přímý zásah tam. Tak ty jsi to udělal úplně bez toho, vole, bez ohlášení, jako. Nečistá chladička. Neřezaná. Neřezal jsi to. Hadicu bys mohlo dělat ještě. Dobrý, to dobrý. Ukaž nožou v ruce. Tady je. Je tam, no. Ty vole. Takže tím se vyřešilo i to, proč to nešlo řadit. A i to, proč to nepřivěrovalo, Já vole. jsem ti to říkal. Ne, to jsou zase tvoje nějaký bludy. Tak už jsme zjistili, kde je ta podložka vlastně z toho šroubečku, z té přívěrky. A problém je, že ona jako kdyby nechce projít tou dírou, jakoby, no, takže... Tak, nakonec jsme zjistili, že asi nejjednodušší způsob to bude obrátit na ruby, prostě to z toho vyklepat, prostě to z toho dostat ven, no.
Takže to jde zkusit nějak udělat, jakoby, no. To je za trest. Takže kluci, 1 week later, flipování motorky, spinning the bike, spinning motorky prostě nepomohlo. Takže jediný řešení, ještě tady bylo vlastně v plánu, já jsem tady teda nebyl, ale vymysleli jsme, že vlastně jakoby zbrousíme tady ty kleště, tady tyhle kleště, že zbrousíme a vlastně narveme do té díry a rozstřihneme tu podložku. Tak já jsem u toho teda nebyl, ale prý to nefunguje, takže jediná prostě poslední možnost, jak tu podložku dostat ven, je prostě take out node engine ven a prostě to vytřepat z toho motoru ven prostě, no. Takže kolega už to tady jakoby nachystal a prostě musíme vyflipnout ten motor ven a flipovat ten motor a prostě všechno tam flipnout, prostě flip king prostě, Markus Flip King prostě dneska se bude muset udělat takovej Markus Flip King prostě. Zasraná elektrika. Jo, jaký se potím byla šlapka v kostele. Vezmeš ten nápad. Machaj tě nejpas. Takže engine je venku a teď bude flip. Chceš ty kolasu? Nebo to zkus šmiknout ještě, zkus to šmiknout. Tak počkej, já to vezmu. Vrásky, čo? Prdele! Tě jsem to... Kleště prostě dán, no. Mě mrdne. Takový hodinový proslov a pak já to nenatáčím vlastně. Tak teďka jsem tady mlel tak půl hodiny a celý jsem to nenatáčel, tak znova. No prostě hoši, vytáhli jsme to, ani nevím jak. Jediná díra, kterou to prostě šlo ven, tak je tam, ono to ani vlastně nejde vidět, ale myslím, že to jde vidět, teďka jsou tam nějaký prostě... To světlo se tomu nelíbí, ale prostě tady tou dírou, která je tady za tou spojkou, tak jsme to vyklepali ven. Navedli jsme to tady prostě kleště v hajzlu, že? Navedli jsme to tady těma magnetama a pak to tam nějak spadlo na ty ozbený kola a prostě nevím jak. Pak prostě jsem poprosil fakt boha už a takhle jsem otočil tou spojkou. To bylo seklý s těma kolama a najednou to vypadlo ven a prostě oslavy, no. Takže jdeme slavit a jdem to tam dát, no. Ale dělali jsme tak 40 hodin, kolik je? No už tak 3 hodiny tady jsme a díl a je to konečně venku, takže nestíháme, musíme tam najebat a jet hoši, takže crazy, skurvená podložka. Pičo, Dwayne Rock Johnson tady zvedá, vole. Tak jsme to pičem maličkem, vole, ten dělá pičem. Já bych to zvedl i na péru, kdybych se podíval na témku. To tak nasralo, kámo, když jsme naposledy jeli. Klasicky dojedeš do nějakého paradajsu a tam se něco dojebe, no. Poslední plastíky, doplňky, pan tady strhne ještě závit a můžeme je. Dali jsme si trošku na čas, ale tak jako to a no je to. Pan tady má freestylový speciál, úplně bez sedátka. On potřebuje tolik prostoru na ty triky. Na ty kule pičo, si nemám hadičku. No, tak bez toho nejedu vlastně. No bože. Tak to nic, no. Hadičku. No, bez toho nejedu. Tak ready, kluci, je to spraveno. Fakt jen podložka vytažená. Stačilo jenom rozebrat celou motorku do sračky a je venku prostě, no. Za mě, já bych ju tam nechal, ať ju pomele ta převodovka a pak bych ju vylil i s olejem, ale... Už jsem to jednou udělal. Pane. Máš ještě nějaký poslední, jako kdyby nějaký zvěstování k tomu? Už nevím. Takže Joši, jásali jsme předčasně a nejede to. Neotevírá se prostě přívěra, vůbec to nefunguje prostě, no, takže znova prostě musíme dismantlnout, prostě rozdělat tady ten krytík a nevím, no, co tam jako s tím budeme dělat, ale prostě se tam musíme podívat, jestli tam není něco špatně a pak už nevím nic, jako no, pak už nic nenapadá. Takže big stress, tady KXO ready, TMK ready, ta se na to dívá úplně bra. To asi fakt nezasloužím. Vidíte, jaký je počasí tady, jo? Furt chcálo úplně. Teďka se tady udělá takový úplně Windows obrazovka prostě. Tady se spravují i samozřejmě rally speciály. Tohle auto zežralo hodně peněz a času, tady ta stavba. Jako namrdat ta motor ze sekačky je prostě docela obtížný. Kompresor. Tady prostě Hulk Hogan. Pojedeme na výpravu zpátky. No a teď nemá nádrž. Kde je nádrž? Schována.
Jo, počkej, to je tady v tom bunkru, jako. Zamaskované. Tady v tom bunkru je ta nádrž, fakt. Ale jsme jí udělali krytí. Ty a ty činky tam jsou taky normálně. To je jako zátěž, aby to A neodlítlo. jo. A aby se větší trakce, aby to neodlítlo, jo. No, jako já nejvíc prostě se mi líbí, že prostě to má Origo tady ty řídítka prostě, že prostě aby se směl, no je to crazy prostě, prostě to má řídítka, no. Mě tady tohle taky vypadá prostě. To je ten scope prostě, no. Off the camera jsme to dělali. A jako, jdem to checknout, no. Vypadá tam něco suspicious na první pohled. Podle mě tam bude nějaký provar s tím, že prostě tohle se bude protáčet, tady toto, vole. Doufám, nejspíš jsme na to asi doufám určitě přišli, ale uka. Tady tahle segrovka prostě vypadla z té drážky a sjela tam, takže prostě to tam nějak prostě se zabugovalo a sjelo to někam do hajzlu, takže snad to bylo tím a jdem to tam zkusit dát a uvidíme, no. No, takže mistr Yoda tady dotáhne a dolije vodu a jsou fakt zvědavě, jestli to pojede, no. Doufám, že jo, protože už toho bylo dost. A tady mistr druhej přidělává na racing podvozek. Na racing tvrdší pružiny tady to je nějaký ten Hoonigan nebo něco takového, já nevím. Trošku to je ten, co měl Ken Block v té Jinghaně, tady to je Hoonigan. Kolik to má koní? To je ten 600 nebo 800 koňovej? Já to nepoznám, vole, jako já to nevidím. Ale už to jako 600 a 800 koní už není takový rozdíl, no, to už ani nepoznáš, prostě to stejně všechno prohrabe tady to. Takže to je celkem jedno, no. Tady ty gumy, tady jsme řešili strašně dlouho gumy, jaký tam na toto, ale ten výkon prostě nepřeneseš, to nejde prostě, no. Tak motorky. Hnus, no. Takže jde se na první start, už se tady dotahují poslední. Tady já jsem dal vodu, ale ten foťák se vypl, protože žebráci mi prodali na Origo baterky, které se vypínají. To je ono, no. Teď je to dobrý. Ono, to cítím. Já taky. Jde na to, ďábel. Co to je? Co to dělá? Tak vole, jede to a něco s tím chrčí, něco s tím chrčí, tam něco chrčí v tom, vole. Ježíš! Nebudu ti pomáhat, já jsem kameraman. Ty jsi to povolil a nedotáhl. Já jsem to dotahoval, vole, ty jsi to musel povolit znova. Ještě jednou do depa. Ale už doufám, že naposled, vole. No tak dobrý, no, tak aspoň to jede. Tak zítra tomu můžeme vykostit bomby. Mám radost.